Tak co? Můžem? Tak můžem. Toto? Už jste hotový, jo? Jo. Tak chill. Jdem. Co to? Jdem. Můžu, jo? Dobré, jo. Já jsem A kdo by to byl nejvíc? Uhni už. Ještě tam nemám ty ty vole. Ty hroty, ty no. Co to zbyl fanma? Už teď. Pane, musel ještě? Řekni. Malinko, malinko víc tam. Bylo by to lepší, tak no. Tak to šoupně to ty beč. Takhle, super. Dobrý. Jo, to šoupně ještě. Vůbec se toho. Vždycky dávám. Můžeme, rychle, rychle. No tak ty jsem ty. Jdem, zmyč. Rychle, rychle, kunda zmychle. Jsem tady prostý, jo. Ale ufíjte zase, už trénu tě na tu toru, vole. My jdem do kutní hory. Nebojš se, tak ten. Na tu torku, vole, no. Jsi jíkla do kutní hory, co? A ty se chytneš každý osoba, ty vůzče. Prase pitomí. Co bych dělá? Co zase to nechle? Není to šoku, toto. Zapomeňte papír mezi zubama, ne mezi protezama, mezi zubama. Tady na motorce mám, co? Co se můžete papírovat? Já mám pak ten chrup prohlídnu. Tady je něco nezapojené. Tak šel někdo koupat a nechal tu ručník, pánové. Ne, ten je náš. No. Vy jste pak jdeli koupat. Co se budete vařit? No tady máte, no. To, čo. Rozbírá hnil teďko někde na práci. Ještě nebo už máme? Dvě za váma, dvě před váma. Čtyři. No, máme tam jednu vůbec. Asi čtyři. To neslyším. Už? No, asi jo. No dobrý, tady ten papír projede, tak bude teda zatočený, ale... Jo. To jak budeš tenký papír, jo? Asi přinesu nějakou krabici. No, no právě, je to. No teda, vy mě zkoušíte, hoši. Ale to je úplně Eňo Ňuňo. Úplně Eňo Ňuňo, no. Papír mezi zubama neprojde rovně. Ale já si tak vole, namaš. No, tam to číre. To by to nadkartuje, já se mě se ščupovej. Tak zatím, no. Ten Silkal jede s váma a to mejdlo taky, jo. Počkej, hele, podej. Jaký mejdlo? Ježíš, co tam lop? Máte tam nějakých krámů na tom? Kluč. Dej sem ten tereště. Můžu tady? Jdu na to. Co ten konec zastal? Dej to. Možná i ultra lehká vložka tam projde z výze. Ultra lehká vložka. Co je tohleto znamínko tady? No to počkej, to mělo být na stroji, že jo? Co jste jí bude vládat s tím? Já se ještě předělám. Tak si to uprav, budu na tebe koukat. Teď je to dobré. Tam jste dali štětec z mašiny, kluci. Tamhle, na zemi. Kolik máme? Klid ještě ne, čá. Máte minutu. Máme prý 10 minut, říká, no. Ještě minutu. Já takový, žádná. Tohle ještě uděláš. Rychle, fofr. Kde máš ten debil? Co já tam nevím? No to dole máš moc, teda. No. Máte někdo sprej? Na prdel. Kluci, kluci, dávám, asi budu se ukázat, co to je papír. Toaletní. Jo. Toaletní to nakopí. Kamery, vole. Tak kamerou. Já máte 4 minuty. Sedám, až za pou. Sedám. Jo, jo. Minutu. Máte kartu, vole. Máte stavit, jo, jste.